V Ludgeřovicích měli všichni fanoušci fotbalu možnost hlédnout domácí ligovou premiéru fotbalistek FC Baníku Ostrava, které se utkali s týmem SK Slavia Praha. Já jsem velice rád, že se opět v Ludgeřovicích po nějaké době hraje první liga Kopané, protože tady vlastně už před několika lety hrála první ligu DFC Hlučín. Takže v podstatě už se tady fotbal první liga hrála. Samozřejmě nakonec jsem velice rád, že se to domluvilo znovu s Baníkem Ostrava, který víceméně tento klub DFC Hlučín převzal. Záležitost společensko-sportovní a má obrovský význam pro náš klub, myslím i pro místní lidi v tom, že to bere k další popularizaci fotbalu. Přestože skoro 400 fanoušků domácí tým Chile podporovali, nakonec SK Slavia zvítězila 7-0. A já věřím, že ta spolupráce, která dlouhodobě s tím Baníkem Ostrava je dobrá, že bude fungovat i nadále. Každopádně teď, letos na podzim, to budou 4 dvojutkání, to znamená, bude se hrát postupně ze Slavií Praha, navštíví nás tady Brno, navštíví nás tady Pardubice a Hradec Králové. Víme, že v českém fotbalu vládnou dlouhodobě Sparta Slavie, no a takže my tam vlastně vstupujeme poprvé a dáváme to dokonce jako svoje jméno záštitu. Tak věřím, že postupnými úspěchy, tak i ty úspěchy větší, ale jako není dneska podstatné, kdo to vyhraje, ale vůbec ta skutečnost, že ten fotbal ženský u nás existuje. Vysoká účast na tomto zápase byla jasným důkazem, že ženský fotbal získává na atraktivitě. Z Ludgeřovic Markéta Jeníková.